easy go. Takže já vás vítám u dalšího videa z World of Warcraft The Burning Crusade. A jdeme na další výpravu, nebo další díl, další questy a podobně. Jdeme plnit, jistě jste si všimli, že jsem tady dlouho nebyl, nebo dlouho jsem nic nevydal. Všimli jste si, že na kanále vznikly změny, jak v intru, tak prostě vzhledu toho kanálu. Ano, trošku jsem zapracoval. A nebudu to dál obkecávat, když tak mi do komentářů napište, jestli se vám to líbí. Tady si vezmeme, tady tuhle stavku bychom potřebovali, takže to tam odneseme. Máme na to 45 minut, to je v pohodě. Já vám nebudu natáčet celou túru, vůbec celou túru, než tam dojdu. Já to udělám tak, že já si setím do kempu, abych si ušetřil nějaký ten čas toho chození. Takže tak. No. Zkusíme se vrhnout, budu tady vydávat průběžně videa. Ještě informačně na tomto kanálu, že prostě budu vydávat furt videa. Pak bychom mohli zkusit expit třeba na Votoku. Dejme tomu na nějakým blizzlajku. Nebo něco takového, záleží který server pojede. A takhle. Mohli bychom natáčet i to. A za chvilku vyjde nový datadisk World of Warcraft, na který se hodně těším. Takže bychom museli ty hry, co mám roztočený, nebo máme roztočený, což jako ty warshipy a takhle, tak ty musíme nějak taky hodit nahoru. A já nevím, co vám říct. Já vám tady hodím, abyste nesledovali zbytečnou túru, jak tam půjdu, tak já vám to prostě zrychlím a budem plnit potom dál questy už normálně. Takže za malou chvíli jdeme na další questy. Tak, už jsem se tady nějak dostal. Tak jdeme na ten quest ho odezdat. Co si ho na to vezmem? Tam by se hodilo. Eliky. Asi tady ty. No, a k tomu dostaneme tu stavku.
quest splněný, stavku oblečeme. Potíky si necháme. Tak, a ještě tady, když už jsem, tak si tady někde najdu svého trenéra. To je portal trainer. Až o 30 můžu do Thunderbluffu. A tady je Mage Train. Tak si dáme trénink. No, ten máme na full, takže nepotřebujeme se vytrénovat. Super. Šlo to líp, než jsem si myslel. Jsme plně vytrénovaní. Co tento zadává dál? To ne, tak to asi plně nebudeme. To je zbytečný. Ale koukneme se do aukcičky. Jestli tam nemáme nějaký lepší itemy. Už bychom celkem potřebovali. Tak. Tak já tam doplušu nějakým způsobem. A ještě se teda kouknu do té aukce a pak už půjdeme questit. Půjdeme udělat na ty vajíčka, na ty raptory. To je prioritní, těch mobek tam zase bude plno, takže asi možná se mě to tak úplně nepodaří na poprvé. Ale co víme, třeba se mě to podaří. Tak mi držte palce. To je aukcionér, tak jdeme. Dáme armor, cloud, headu žádnou nemůžu, shouldery žádný zatím nemůžu, chestu tady taky žádná jako solidní není, takže toto nic, vajsty nějaký nový, nic, to bych sem chtěl hodně, že? Legy, to jsem chtěl taky hodně, botičky, to taky tady nic není, brýsty, nic, rukavice tady nějaký jsou, za 3 goldy, a mají víc intelektu, takže já přemýšlím, že bych si je vzal, kolik máme goldů. Jo, vezmeme si. Něco nového tady máme. Něco nového se tam našlo. Budeme mít víc many. To budeme potřebovat. Takže já si je vyzvednu. To už máme 30 goldů. No, budeme muset zase něco nazbírat a vydělat. Ale já tady, tyjo, když už se tak koukám, já tady vlastně něco mám. Tu perlu. Perla mě může posunout hodně daleko. Tak já se kouknu, kolik stojí. 40, no. Tak to nás moc neposune ta perla, protože je docela laciná. Ale tak můžeme ji prodat, ať tam něco máme. Dáme 30. 30. Šup. Třeba si ji někdo koupí od nás. Tak jdeme teďka k lítákovi, kterýho si nesmím zapomenout udělat. Tak se mě občas teda stává. Port máme do toho krosu, takže ten plítvat nebudeme vůbec. Ten si necháme na ty vajíce. Aby jsme se mohli tam teleportnout. Voláme lítáka. A teď doletím do toho crossroadu. Tak a můžeme pokračovat v questech. Takže jdeme udělat ty vajca. Tady poberu další questy. Tak se tak koukám, tak budu muset dělat třeba ty levely, jak máte 17 až 18, teďka tento díl budete mít. Tak to vlastně budu muset udělat asi na dvě části, protože zatím jsme se projeli
pomalu nic neudělali. Takže asi to budu dělat na dvě části, abyste z toho neměli třeba hodinu a půl, anebo třeba dvouhodinový video, tak to prostě udělám na části. Takže to vlastně budete mít na části, takže bude víc dílosů z toho World of Warcraft. No. Hrajeme totiž na Blizzlikeu, takže to máte takový, prostě nechci, abyste to měli prostě zlouhavý už. Budeme se držet limitu, že to budete mít tak do půl hoďky, ať vás to třeba nenudí, když tak si pustíte další díl a tak dále. No. Tak teďka jdeme pěknou túru, jdeme až tam, no. Pěkně daleko. Tady máme nějakého toho, tady můžeme to pírko sehnat. Tak já ho zabiju. Tady jsem pírko. Aby jsme to vajíčko mohli sebrat. Mám ho. Tak. Kůže. Už další dvě, tak doufám, že nějaký stačík uděláme dneska. Abych to tam mohl nahodit. A aby jsme vydělali trošku víc peněz. Dáme tento questíček. Tak, tady budou ty... Ne, počkat, ještě dál musím. Tady už to stáčet, ale ještě dál. To bude tam na tom kopci. No. Každopádně cestu zpátky nebudu absolvovat, takže že to prostě dojdu. A prostě se normálně regulérně portnu. Už to tam vidím. Doufám, že to tam někdo třeba přede mnou vykiloval, abych to tam nemusel kilit jako já, abych si jenom přišel, vzal si potřebný vajíčka a odešel. Ale to bych si představoval moc jednoduše, že? Tak, už vidím první. 15. Tak budeme killnout. Umři. Tak tě vyskinujem. Light hide. Jo, tak ten light hide asi nevím, za kolik se prodává. Podíváme se. Já to každopádně úplně nepotřebuju tady tyhle kůže. Nebo respektivně vůbec nepotřebujem, no tady taky nic nebylo. White ledry, ty se možná prodávají hafo. Takže tady vajco. Mám první. Tady bude druhý. Tak já ho zabiju. Možná to na ty dvě části nebude, ale uvidíme, jak to budeme mít dlouhé. Samozřejmě později na ty části to bude muset udělat. Potom třeba level budeme dělat... Česta nějaká nová mi padla. Česta. Takže tady máme jakou čestu? 4 staminy, 2 intelekt. To se mně nehodí úplně tak jako do krámu. Ale možná by se to dalo za solidní cenu prodat. Necháme se přesvědčit. A tady toho skinovat ještě nemůžu, protože na něho nemám. Tady musím vybrat vajíčko, protože můžu mít jenom jedno peříčko na tomto serveru. A jo, super, takže asi budu muset, jo, asi tady vyrobím ty pití. Takhle doplním. 6, doplňují se. Koliká tyky mám pití? 400 od 5. levelu, no. Třeba bych vyšší, no.
Nevadí. Tady s těmahle to nějak zvládnu. Doplní ho hodně. Tak. Ej, ty dávaj damage. Ty nemáš vajíčko? Jak to, že nemáš vajíčko? Ježišmarja. Nemám vajíčko, počkáte, já mám asi skinning úplně na full. Jasně, já mám skinning úplně na full. To je teda nadělení. To je celkem průseru. Takže si ho budu muset někam zajet úplně vytrénovat. Já nemůžu pokračovat, no tak skin, no, tak nám to nebude dávat prostě skills, ježišmarja, teď se natáhl dvě. To bude moje smrt. No, říkám, na poprvé jsem chcípnul, nevadí. Až za ratchetu tam půjdu, aha, super. Bomba. Tady se oživíme. Budu muset se doplnit, takže já si musím dát jídlo. Tady samozřejmě nemám a doplníme se. Tady ještě musíme vyskinovat. No. Škoda, že se mě ten skinning nelevlí. Je tady totiž na blízlejku je vždycky pomalej, tak by byla škoda, kdyby se mě to nějak odprčit. Tady je zase další raptor. No, tak nic, tak ho jdeme zabít. Kašlem na tam toho jednoho. Až ten druhý se na nás nenatáhne. Jej, damane. Tady je už zase spawnutej další. Díkáme, nashledanou. Máme tady nějaký blink nebo ně... Pane bože! Dělej si ze mě srandu. Jak vidíte, tak jsem dvakrát skapal na tom questu. Tak zkusím, pokusím se neskapat. Teď zabijeme jedno, doufám, že se tam nespavne ten druhý, co byl vedle něho. Ho zabijem. Uskinujem si ho. Teď toho natáhnem. A zabijem. Radši. Pro jistotu. A teď už doufám, že to poslední vejce vyjde. Medium, super. A poslední vajíčko, pojď. Rychlejš, rychlejš, rychlejš. Super, mám to. Super, dal jsem to. A vždycky se říká na potřetí všeho dobrého. A vždycky to tak platí, protože dvakrát jsem skapal a na potřetí jsem to dal. A poprvé to nevyšlo. A po druhé to ne, ale až na potřetí. Tak co se děje, no. Je jako dvakrát kill nulý, no. Ten quest je úplně na prd v tomto. Úplně na prd. A ještě když tam jdete třeba s něčím takovým, jako je třeba mák. Tak, už jsem se portul do Crossroadu a ještě abych vám to dopověděl. S tím mágem, prostě je to špatné, no. Když to takhle nejde. S tím mágem to vždycky dáváte na 3 nebo na 2. Někdo, kdo za to umí jako hodně, tak to klidně dá i na ten jeden. Jestli poradí. Quest jsme odezdali. Těm Taurajo. Tam ještě zaletíme. A já se tak koukám, jsme v půlce. Takže vlastně to uděláme na dvě části tady tohle. Takže já si tam zaletím, to už vám nechám normálně. Budem kecat. Takže prostě je to zkrátka, ten mák je taková ze začátku na to expení těžká a musíte prostě ten equip si nějak získat průběžně v levelech.
protože se vám pak může stát, že už nebudete dávat ani jednu mobku. Což je celkem takový směšný, ale ono se to tak stává. To je hlavně důvod, co proč jsem si vybral vůbec toho mága, abych vám ukázal prostě jak expit tohle. Samozřejmě není zásadou, že musíte třeba expit na tom Fire, nebo dejme tomu, můžete i na ten Frost, Fire nebo Frost prostě na to expení, jak chcete vy. Na Arkáne jako to moc nedoporučuju. Lepší je fakt ten Fire nebo ten Frost. Tak doletíme, odeznáme quest. Vezmeme další. To budeme mít tady na tom Gratchetu, bude muset zaletět. Tak, jasně, Gratchetu. Jde pro 19, krásný. Zde máme další questy. Jo. Tak, co je toto? Dobrý. Tak já jsem pro tuto část tohohle dílu nebo většího dílu na části. Tak pro tento díl se s váma loučím. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud máte něco ke mně, že třeba mám nějak, třeba se vám nelíbí nějak moje tvorba nebo něco bych měl změnit, tak mi to napište určitě do komentářů. A pokud jsi tu novej a líbí se ti moje tvorba, nezapomeň dát odběr a samozřejmě sdílet. Takže se mějte, já se pro tuto část s váma loučím a čau čau. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.